OK, dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dnešního nového videjka. No a dneska tady máme první díl ze hry Pet Simulator 99. Tuhle hru už jsem trochu hrál, jak můžete vidět, mám 1 milion diamonds a nějaký gold bary plus coiny, taky nějaký pety, ne moc dobrý. Tohle peta jsem získal od mýho kamaráda. Takže jak můžete vidět, ty pety nejsou moc dobrý a právě na to jsem využil dnešní videjko. Protože máme tady nějaký gifty, které jsme získali od právě hry. A máme třeba huge Easter gift a exotic, tak proč se ho rovnou neotevřít? OK. Takže co nám všechno padlo? Takže padlo nám piňata. OK, to bude něco možná celkem dobrýho. Easter Chest Token Booster 1. Rainbow Flag. TNT. A to je všechno. A žádný pet nám teda nepadnul, ale to vůbec nevadí, protože dneska budeme ty pety otevírat. Já si tady otevřu jeden dáreček. A máme tady několik vajíček, který dneska otevřeme. Máme tady i questy nahoře a rewardy. Ranky, teda rank mám noob, protože právě nechám na videa tuto hru, takže a na streamy. Dobře, když tak mi třeba můžete napsat do komentářů, jaký vajíčko je podle vás nejlepší, ještě nemám unlockový skoro žádný, jenom jako 2 řady, ještě tohle ani nemám. A potřebuju tady v tom trochu zabrat, protože určitě to je dobrá hra. Zbývá mi ještě 5 řad, což je celkem dost. No, ale my si jdeme otevřít nějaký první vajíčko. Začneme třeba od začátku téhletý řady. Jo, takže 70k. Koupíme 1 vajíčko a doufám, že nám třeba padne něco dobrého. Hedgehog. To jsem zrovna jako nepotřeboval, to jsem nechtěl, protože 182. Dobře. Tak, můžeme otevřít teďka třeba tady tohle vajíčko, koupíme 1. Ladybug. No, jako nepadají mi zatím moc dobrý věci, když si to tak vezmete. A můžeme koupit tady to nejlepší, co mám zatím. Tak, co nám z toho padne? Mushroom. Okay, takže jako 432. Neříkám nic, ale myslím si, že to vůbec není dobrý. V této hře, jak říkám, jsem začátečník, takže moc ji neumím. Ale do budoucna se určitě zlepším v této hře. Budu se snažit mít co nejvíc toho v minulém Pet Simulatorovi X mám pocit, jsem dosáhl všechny všechny array, nebo jak se tomu říká, všechny ty světy nebo ty části. A byl jsem až na konci a ten účet jsem ztratil a už jsem ho nechce hledat a jsem na novém účtu. To si děláš srandu, kolik tady má věcí ten borec. OK. Koukám, že už můžeme tradovat, takže máme tady nějaký lidi, takže můžeme si zkusit nějaký první trade, třeba tady na 14, mohl by mi to zkusit dát. Tak, když je tak, podívám se, na jaký jsem array a jsem na array 15, což není tak špatný. Mám tady právě to vajíčko za 9k, ale to teďka nechci. Jdeme se teda podívat, co máme třeba v shopu.
Tak máme tady něco. Nějaký ten Forever Pack. Jak se tomu říká, nějak tak. Potom tady máme, že koupíme tohle a získáme tohle. Takže v shopíku tady jsou sami jako takové ty věci, co bývají i normálně v takových těch simulátorech, třeba v Bubblegum simulátoru, který jsem za teďka začal hrát, můžete se kouknout na moje první videjko. Právě z něho, kde jsem otevřel první areu a vyjde samozřejmě určitě i další videjko. To první video mělo veliký úspěch, takže budu se snažit točit další videa. A koukneme teda na to pending. Zkusíme tady ty. Třeba mi odpoví někdo. Zkusíme všechny. A máme tady prvního borce. Tak, co bychom dali, nebo počkáme, co nám dá třeba on. Bra. Plus X. Bra. GG. Jsem ani nezapomněl napsat jsem. Tak co nám dáš? Plus good. Napíšeme. Třeba neodpoví. Doufám, že můžeme dávat i takovéhle věci. I krystalek. Co mi dáš, kámo? Taky mám axolotla, vidíte, jako. New, OK, myslím, že tady new. Tak co nám třeba dá? Jsem zvědavej na to, jaký je podle něho nový. Alkane. OK. Ok, tak třeba piňátu ti můžu dát, můžu ti dát TNT, můžu ti dát tohle, nebo tohle. Bereš, ne? Nice. OK, takže získali jsme dalšího petíka. Získali jsme jich totální raketu. Takže máme nějaký nový petíky. Což jsem velice rád. Ty krása, 34 jsem jich získal. OK, na streamu dáme točky od tohohle Lucky Cata. Určitě to bude raketa lidí, co přijde na stream, to doufám. Takže fakt raketa. Věcí jsme získali hodně. Otevřeme si tady rovnou dáreček. Podíváme se a vrátíme se. Koukám, že tady ten měl fakt špatný věci, takže... Asi jsem ho nevzal, to je pravda, no. Jsem celkem rád, že jsem ho nevzal. Kámo, získal jsem tady toho exkluziv. 21 bilionů sice, ale je to pořád trilionový pet, kámo. Což je hodně dobrý za mě. Ještě si tady jednu věc udělám. Dobrý, to. Podle mě to je celkem dobrý pet, i když, nevím. Dali jsme mu celkem dobrý věci. Co je tohle? Protože máme Rainbow Fruit, ok.
Potom máme tyhle ty věci. Jenom musím vědět, jako, k čemu mi to je. Place in area to icons diamond blaze, to stejný. Drop a magic coin jar in a random area you have unlocked for the rewards. Však jsem. A tady? Tady to můžu otevřít. Myslíte, že tady? Nice. Magic coin jar event. OK. Takže jsem startnul nějaký magic coin. Že by to nám to dávalo víc peněz. Nějaký panísky nám to dává, neříkám nic. A vůbec nechápu, tady mám nějaký egg hunt, OK. Můžeme tady získat Easter eggs. OK, select egg, tohle. Hej! Tak, mám. OK. Dobře, to nechápu. Máme tady nějakou novou minihru, zkusíme ji. Proč ne? OK, takže nějaký oblíčko, jo. OK, zatím jsem best. Crazy. Je to fakt dobrý, jako tohle minihra. Určitě doporučuju. Co jsme tady získali za věci zase? Další tady gift máme. Auto hatch, auto tap, auto farm. Od kdy můžeš auto farm? Jo, to je za Robuxy, aha. Tak. Co je tady to? Už nejsou Velikonoce. Takže máme teda máme tady teda tohle, takže máme tady tohle třeba. Mně se celkem tohle líbí, ale můžete vidět, podle nám z toho úplně nic. Takže budou točky od tohohle peta, neříkám nic. Tenhle P34, já tohohle loknu, protože s ním nechci vůbec nic dělat, jako upřímně. Tady ty jako všechny loknu, yes. A OK. Takže lidičky, díky moc za videjko za dnešní. Koukám, že už dělají bez toho, aniž bych to. Díky moc a mějte se krásně a čau.